Čáry, kouzla, magie. Na kouzle je skvělý to, že jde všechno. Letající Copperfield. Vysvětlení znáš? Znám, no. To bys chtěl jako něco vidět, jo? Tu umíš lítat tady po místnosti? A dobře se dívej, jo. Jak to udělal ten Copperfield s tou sochou svobody? Slide of hands. To bych sundal ty lana, aby mě to nerozervalo, což je jako šílený samozřejmě. Já <laughs> už nejvím, jak se to dělá. Děkuju. Mm -hmm. Nemáš vůbec záč. Celé epizody bez reklam a střihu delší minimálně o 30 minut najdete na herohero.co lomeno easycast. Děkujeme za podporu a za to vám dáme maximální dávku božanství. Bukaj a Olef vám přináší další sérii tohoto podcastu. po Jakub Kotek a Velo vám přináší další sérii tohoto podcastu. Ahoj, vítejte u dalšího dílu Easycastu. Dneska s velice zajímavým maníkem, který se říká Radek Bakalář. Ahoj všichni. Zdravím vás, co koukáte a hlavně vy, co posloucháte. Ideálně obojí. To by bylo skvělý. A omlouvám se za barvu hlasu, ale s tou už nic neuděláme. Radek Bakalář. Radku, <laughs> jak je tvoje pravý jméno? <laughs> Radek Bakalář. To je moje pravé jméno. Není to pseudonym. A já jsem za něj hrozně rád, protože vlastně už na základní škole jsem byl Bakalář. <laughs> a, a Učitelky nebyly úplně rády, když jsem to použil. Že proč, proč nemáš domácí úkol? Už já už, jsem bakalář. Ale už to dávno za <laughs> no, Počkej, A já nevím, jestli jsi stihl dostudovat, ale byl jsi v nějakým období třeba radek bakalář, bakalář? Ne, ne, ne. Já právě jako jsem si řekl a smířil jsem se s tím, že už jsem bakalář. Stačí. No, Tak jsem si udělal střední obchodku s tím, že si budu dělat účetnictví sám, až budu dělat kouzla, až se tím budu živit. Mm -hmm. Ale nedělám si účetnictví sám. I když někdy bych si říkal, že bych ty kouzla do toho mohl zapojit, ale zatím teda se mi to nepodařilo a dělat to asi nebudu. Čáry kouzla, magie. To mě jednou zabije. <laughs> Kdy to začalo? No, začalo to v osmi letech, když přijel k nám kouzelník do školy, už jsem to říkal v nějakých rozhovorech, klasika sebral mi pozornost, já třídní šešek najednou nechápal, co ten pán v leskle košilce s břichom ludkou tam jako vyvádí, tak jsem jako vykřikoval, pořád jsem se snažil mu to narušovat, on si mě vybral, já jsem se mu to snažil pokazit, ale vůbec jako nikoho to nezajímalo. Všechny jako zajímal ten pán v tyhle sklej a mě to hrozně štvalo. Tak jsem došel k knihovny, půjčil jsem si knihu Kouzel a začal jsem všem ty kouzla prozrazovat. No, a kdyby se nebyl Radek Bakalář, tak by tvoje alter ego se jmenovalo jak třeba? Ne nekoketoval jsi s tím nikdy? Silné. <laughs> oni všichni jako, když jsem pozoroval ty kouzelníky, jak se vytvářely ty pseudonymy a mm. jak to bylo vlastně trendy vlastně v té době, jako mít pseudonym bylo být jako celebrita, <laughs> takže a já nějak nevím, já jsem k tomu vůbec jako netíhnul. Mně mě přišlo, že vlastně bych si vytvářel nějaký alter ego právě, a, že bych to nebyl já a chtěl jsem vždycky jako autentičnost, chtěl jsem vždycky, aby... <laughs> Jsem to prostě byl já, jak před lidmi, když kouzlím, tak i v osobním životě, aby tam nebyla žádná změna. Aby... Je to důležité, aby kouzelník <coughs> zrovna zastával ten svůj charakter, který má civilně? No, já si myslím, že jo, protože uh, podle mě pak ty kouzla působí víc neuvěřitelněji. Jo? Že ve chvíli, kdybych prostě dělal tajemný výrazy a, jo. a byl takový ten uh, fakt tajemný kouzelník, tak vlastně to není ono, ale když přijde prostě mladý kluk, který je na pohodu a začnou se dít jako šílené věci, tak ten to překvapení pro toho diváka je podle mě jako silnější. Kdybych ti teda dal nějaký neomezený budget, nebo bych chtěl prostě mm -hmm. 10 milionů a chtěl po tobě, aby si v rámci nějakého grand openingu nechal uh, zmizet Žižkovskou rozhlednu. Nebo já nevím, Petřínskou. Petřínskou <laughs> Žižkovská Jo, jako zajímavá, zajímavá, výzva. Asi bych si na to nejdřív sednul a prošel si to doslova, ten terén, tu věž samotnou, pohledy ze všech možných úhlů. A pak bych asi takhle, na kouzlech je to, že je všechno. To znamená, že jako, mně se to promítlo i do života, že jako neřeším vůbec, jestli to jde, ale jenom jak, takže tato nabídka asi by jako byla super v tom, že bych to vzal jako nějakou výzvu, a to by byl ten postup, no. prošel bych si to, pak si sednul, zepsal nějaký tři čtyři varianty, z toho začal si míchat nějakou tu finální mm -hmm. a pak něco na nečistou a když by to bylo podle mých představ, tak pak neživo. Tyhle ty vysokorozpočtovky, když se dělají, mm -hmm. uh, tam ten kouzelník jako takovej je co? To je spíš jenom jako režisér té akce? No, tak ono zase, podle toho, ten, kam jde ten výstup, že jo, pokud by to mělo být čistě jako, jako do online, nějaký video nebo tak, tak se pracuje jinak, že jo, ve chvíli tam posadíš ty diváky, což bych asi byl pro, aby ta autentičnost prostě tam byla, protože ty diváci jsou pořád jako stěžení u nás kůzelníků, nebo aspoň já to tak považu. Takže... Uh, já si myslím, že ten kouzelník tam je pořád ten kouzelník, s tím, že vlastně jako čerpá z těch všech informací, které nazbíral za tu dobu, co to dělám, jako já třeba. A šel bych vlastně po starých knížkách a iluzích, které dělali třeba starí kouzelníci, a jen bych to modifikoval prostě na dnešní dobu. Použil bych k tomu nějaký nový právě technologie natáčení a tak dále, drony, a prostě, aby jsme tam měli třeba pohled ze aby tam fakt jako nebyla reálně v ten daný čas. Takže to jde. Jak to, počkej, jak to udělal ten Copperfield s tou Sochou svobody? Teď měl 40 let výročí. 40 let od toho zmizení, to je nejvíc. <laughs> to je šílený. To je. Musíme tam dodávat, když tak nějaký ilustrační záběry, hmm. to je jako spektakulární záležitost. Ale Je to super, je to vlastně jako... Uh, je to, to, to tak, hele, Radku, je to tak dobrý, jak já jsem to viděl v těch dětských očích? Uh, je, já myslím, že jo. Ono to je postupem času u nás jako dospěláků, je to taky jalový, pak postupně přicházíme o tyhle ty dětské oči, ale ty kouzla to dělají vždycky, vrací zpátky a, a myslím si, že když se na to podíváš teď, tak je to jako super věc, je to pff, nadčasový a taková malá připomínka, nevím jestli to je pravda, ale říká se, že David těsně předtím zjistili, když natahovali tu látku, že jim dole chybí asi metr, Jo, že by vlastně, když to vytáhli do té toho, do toho, do té optiky nahoru, aby to nebylo vidět, aby to zakrylo, tak dole chyběl metr, tak poscháněli prostě nějaký kusy látky, prostě nějaký prostě radla a je to tam našpendlený. Já teda upřímně uh, si nejsem jistý, jestli to je úplně podložená informace, ale já trošku si to vybavuju, že tam fakt dole je pruh, který tam jako neměl co dělat. Takže to je jenom taková vsuvka. Zkuste se na to třeba dohledat na YouTube a dejte vědět do komentářů, jestli to je pravda nebo ne. Mě osobně by to zajímalo. Mně teda osobně taky, ale ten princip toho kouzla spočívá. Fakt ne. Já nevím, jak si představuji, že si teď nasadím masku a všechno to prozradím. Nebo... Ne, tak, tak nemůžu. Protože v tom štábu no. natáčecím je. Já nevím, stovky lidí, že? Jo? tak mm -hmm. všichni z těch stovek lidí teda ví, mm, ne, ne, v čem to kouzlo ne, ne. tkví, anebo kolik lidí z okolí uh, Copperfielda ví? Ale nemůžu mluvit za něj, ale když to vemu na sebe při natáčení věcí, co dělám, tak prostě to ví minimál lidí. Tam vlastně jednoduchý pravidlo, čím méně lidí to ví, tím méně hrozí, že by něco mohlo výjít ven. A ty, co to ví, prostě jsou smluvně tak podchycený, že nemají důvod absolutně měnit uh, to kouzlo v nějaký trik. Takže <laughs> asi tak. Ale to ty je to fakt jako dneska. jednotky pro méně, já jednotky jsem, jednotky zomal, jsem se tak nadrazou nazeptal, ale mně připadá, že ctíš to ten kodex nějaký mm -hmm, kouzelnický, mm -hmm. ale je to dneska ještě takový, jakože... Přít, o tom jako se nemluví. Nebo už je to tak, že se to opravdu jako, já nevím, strašně velký počet kouzelníků to ví. A nebo je to tak, že spousta kouzelníků to ještě neví a za tohleto info by byli fakt rádi? Já myslím, že už to ví. Jo. Tak nástupem internetu se od něj informací samozřejmě dostává k lidem, jak jsem je šílenou rychlostí. Takže si myslím, že spousta těch kouzelníků už to jako dávno ví. Ale jak říkám, tam to není o tom asi nechat zmizet sochu svobody, ale o to, že David Copperfield prostě jakože tyhle kroky, který on udělal, už nikdo jiný neudělá a zůstane on asi jako navždy tou, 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 já nevím, tím brandem těch kouzel. Málo kdo asi si troufám říct v budoucnu to překoná, protože teď už jako nebude koukat v jeden moment prostě miliony lidí na jednu věc. Teď už je internet a 20 tisíc stanic a Netflixů a tak dále. Takže jako se to rozprskne a proto i ta sledovanost na určitých věcech prostě jde dolů, protože ten ten objem těch dat je obrovský, že si vybírají. Takže si hmm. myslím, že už jako nenastoupí nějaký kouzelník, který by to jako mohl zreplikovat nebo dělat z pohledu toho, že lidi už všechno viděli. No, jako, nebo vynaložíš hrozně moc úsilí a nebo je to třeba vidět tolik lidí, tak jako to v té době vidělo, protože samozřejmě hmm. zatím byl ohromný marketing a, a prostě neuvěřitelný čísla sledovanosti a, na, a vlastně tím prstů se vlastně... Já si pamatuju, jak se ten film jmenoval, jo, jmenoval se Focus, hrál tam Will Smith, Will Smith Margot mm, Robbie, že jo, a tímhletím příběhem s tou osou, no. tak se mi krásně vložil do hlavy tu informaci, že tam prostě nechali úplně na poslední chvíli, prostě při tom největším all-inu peněz, mm, mm, mm. při nějaký sázce, tak týpka nechat vybrat dalekohledem, nebo tu holku, hráče, nebo někoho ne, hráče ne, na hřišti? Ne, ne, ne týpka, týpka, týpka. Poprosili tam týpka, aby si vybral jakýhokoliv hráče z toho hřiště číslo nadrezu A on si vybral přesně to, co si vybrat měl. A tam to bylo i znázornění, že že celý ten den mu to jako připomínali na různých uh, malinkých věcech. So, 50. 57, no, 57. No. No. Mám za to dokonce pocit, že to bylo číslo 42. Uh -huh. Ale to bych možná kecal. Ale ono celkově i číslo 42 a 24 je jako procentuálně dost... Uh, jako využívaný číslo, jo? protože prostě dvojka a čtyřka, ne, jako nevím proč, ale hodně to funguje, že dvojciferný číslo, tak je to hodně 24, 42, hodně se to točí, takže tam i tohle, toto tam nebylo jako řečený, ale, ale myslím si, že to tam ty scenaristi jako zamýšleli a jako takhle to funguje, samozřejmě ne stoprocentně, tak je to film pořád, ale takhle jednoduše vlastně se dá, dá ten lidský mozek jako směrovat, no. Když to z těch filmů rozšíříme ještě o kus dál na další film Inception, dokázal by si ty skrz, tuto, skrz nějaký tyhle techniky opravdu někomu třeba mm -hmm. i to aby si mu pomohl vkládat do hlavy nějakou myšlenku, která se mu potom zhmotní mm -hmm. jako dobrý nápad? Dá se to, tak samozřejmě v rámci třeba hypnozy, ale samozřejmě ten člověk už jako do té hypnozy jde, takže se s ním musíš dopředu domluvit, že něco takového nastane. Protože kdyby to tak nebylo, tak je to dost, dost blbý a neměl bys to dělat. Ale tyhle ty věci jsou, jsou jako na hraně a dají se, dají se. Dokonce se testovalo, zda lze zabít člověka v, jako v hypnoze. Nebo v posthypnotickém stavu, kdy dáš prostě nějaký příkaz a jsou případy, kdy by to opravdu jako reálně šlo. když vybereš dobrý, dobrý cíl, dobrý hypnotibilního člověka, tak se opravdu dá po dlouhém čase a sezení a dostat do toho, že mu tohle to podsuneš. No. Ty, já na tu hypnozu asi tolik nevěřím. Jak se pozná, jestli jsem by jako snadně hypnotický člověk. Snadně hypnotický člověk. Hele, to je hrozně individuální. Tam jde o tu vizualizaci, o to, jestli dokážeš s tou hlavou pracovat s nějakýma představama. Samozřejmě pokud se blokuješ a nechceš, aby tě ten hypnotizer vedl, tak se tomu budeš bránit do té hypnozy se jako nedostaneš. Ve chvíli, kdy se začneš třeba opravdu vizualizovat to, co ti říká, tak je dost velká pravděpodobnost, že se dostaneš do nějaký slabší hypnozy, kterou pak můžeš prohloubit. Ale neznamená to, že všichni lidi jsou jako hypnotibilní. Je spousta lidí, kteří na to jsou úplně imunní. A dokonce to není ani, nejde to odhadnout dopředu, že někdo mi třeba řekne, já mám ty velkou představivost, já bych tu hypnozu. A nejde to. A, nejde to. a, nejde to. a pak je prostě striktní manažer, který ani tady vzít, jo, já jsem prostě materiál, tady vůbec nebudu. Tak. a, a vypneš ho jako během chvilky. Takže je to hrozně individuální zase. Je to taková maličká mravenčí práce, pozorování a toho, jestli lze. Je to v malých otázečkách. No, kamarád mi doporučoval, že by mi... <laughs> že by hodně lidem, ale i mě prostě prospělo absolvovat hypnózu. Že se na té hypnóze dokážeš dostat do jako problematiky věcí hmm. z dětství. Nevím, něco tam hmm. prostě hmm. máš, jo, a ty si to prostě vytěsnil hmm. a teď jako skrz tu hypnozu dá dokážeš se dokážeš dostat se i. Dá se to, no, je to můžou tam vytisnit věci, které tě jako samozřejmě celý život nějak táhnou, a ty to ani nevíš. Může to být občas nepříjemný. A ty muset. to dokážeš zjistit? Já nejsem, ne, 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 tohle je trošku jiný druh hypnózy. To je, řekněme, léčebná. A do téhle roviny bych se nepouštěl, protože je spousta psychologů a hypnotizerů, který léčí hypnozou já občas používám jenom nějaký lehký hypnotický stavy na to, abych prostě třeba jako, nevím, udělal nějakou z toho člověka na chvilku nějakou slepici. No Radko, máš tady slepici. slepici. Znám lidi, co se s už neprobral. A nebo třeba kota, nebo tak. jo, To mi takhle Radek Spi. před 15 lety. A skoro to vyšlo. Mohl si už odčarovat, prosím tě. Mně pořád lidi říkají, že jsem pěkný kokot. a... za Kubu, ale on je vlastně celou dobu všechno. Ale mě neprobuji. Radku, máme karty. Ukážu ti trik, který jsem mě naučil, ani o tom nevíš. Fakt? A já z něj Vole těžím 15 Ne, ne. – No, je to tak. No. – Ježiš, kolik holek je na to, to padlo. – Je to tak. Jo! <laughs> – Že jo. <laughs> – I nějaký takovýhle věci, ale jsou to vlastně jako blbosti, mm -hmm. ale ty si mám pocit, tenkrát Větrákovi od nás prostě z Křečkových mužů prostě ukazoval dva triky, jo. Mm -hmm. <laughs> Jeden z těch teda triků, nebo uh, možná tři, jeden byl nějak prostě, že mince skrz stůl, mm -hmm. Tak ty vole z toho je fascinovaný do teďka, si myslím. <laughs> pak zověhecoval tím, že si vzal uh, ty karty a byli mm -hmm. jste prostě u nás v Hradci Králové na Velkém náměstí a no, no. ty jsi mu řekl, vyber si auto a prostě fláknu si ty karty od, a bylo to z druhé strany. Jo. Tak to bylo tak to vůbec do teďka okay. ne nechápal. Mm -mm. Oh. A, a pak tam byl jeden z těch úplně super basic tričků, který já, já už asi 15 let jako ukazuju. Mm -hmm. ho Vůbec milionkrát ho nepochopili a okay, xkrát jsem okay. na tom vyhrál nějaký drink. Uh Neprozrazuju ho teda. Nejvlastně Ne, vlastně kecám, asi jsem ho párkrát prozradil. Vlastně jsem ho řekl asi většině. Nevadí. Promiň. Teď, jsem se naštval. Promiň, promiň. No. A ty takový. No, proto se tím, ne, Při... ne proto, proto karty, se tím, neživíš, že? Máš tady karty. Mám někde, počkej. Chceš vyndat z krabičky, nebo ještě? Ne, dej mi dvě, dej dvě, prosím. <coughs> Jenom dvě. Pro a ten... já už tuším, co to bude. No, Ne, je jedno, jaký. Jo, aby Mohly by být. ne, tak to je, no dobře, no, to asi jedno. Hele. Ty krásy, Víš, vrát... co myslím? Víš, co myslím? Hele, a to je brutální retro, teď se mi to všechno vrátilo, to je masakr. Tak, přátelé, kamarádi, podívejte se. Jo. Mám takové dvě karty. A já ty karty dám k sobě. Kouzelně do nich fouknu, roztrhnu je. A hmm. oni trošku změní rupalíce, jo. Jako taky, taky fakt, jako jenom tímhle tím trhnutím. Jo, sam... Sam to se otočí, viď? Oni se, no, oni se prostě to, jo. Fakt? A trhnu, jo, to. Mm -hmm, mm -hmm. Chápeme se, chápeme se všichni, jo. Víte, kam se máte koukat? Koukejte tady teďka. Wow. Tak tohle nejvíc, jak jsou to no, no. Bez cvaknutí se otočili. Dobrý. Takže takhle je jo. To a... <laughs> je parádní. Díky, jak, že mě málo stačí, jak málo dětské radosti a ty se máš zase coučit. Hmm, mám. No. Uh, já to nemůžu tady před Radkem, já to tady nemůžu před Radkem říct, jak jsem ten trik udělal. Já nechci jo, ale... Muze, ale... Jsem to udělal lbě. Bylo to hezky, ale myslím si, že diváci nejsou tak nadšení jako ty. Bylo to vidět? Ono to bylo vidět? Nebylo. Nebo to bylo, nebylo. Bylo to vidět? No nevím. No. Já se moc omlouvám, že tento díl není až za takový že pro ty z vás, co autem. Jo, to je fakt, no. Protože, ale tak po to větší důvod se prostě podívat na Hero Hero. Radek nám totiž slíbil, že tu část, kterou dáme na Hero Hero, tak tam prozradí uh, své triky. Jo, a veškerý výtěžek půjde na dobročinné účely Radka Bakaláře. A jako pakotka. <laughs> Děkujeme. <laughs> <laughs> Hele, to s tou pěti korunou, no. to bys si mohl ukázat. Ukaž mi ten trik s tou pěti korunou. Ty jsi ukrad, veď už. Ne, já jsem ji nebral vůbec. Jo, proto tady byla, já jsem si říkal, proč tady leží pěti koruna. To nebyl ten důvod, ale napadlo no. mě to díky tomu. A ty to chceš prostě jenom vidět, aby si to pak pustil nás no, spouleně, že jo? to vidět, jo? No, jasně. My tady máme kvalitní stůl od Woodress. Hele, dívej se dobře, jo? Pěti koruna, a teď propadne dolů, a teď nahoru. Ha? No, propadla dolů, a ještě se mi dokázalo zase vyhodit zpátky nahoru, co je na tom takové nepochopení. A nech jí dole. Ne, to právě umí spousta kouzelníků. Hele, ještě mě napadá. Jako, já se na to natočím. Dívej se dobře. Jo. Co nejpomalej, vezmeš pěti korun. A ty, já už jsem to dlouho nedělal. To jsem byl. Já už měj, jak se to dělá. Super. No vidíš, tak to je takový úplně ta triček, jo. Hele, a takový to, že bys dokázal ty karty brznout za nějaký obraz, to dokážeš udělat i tady. Ale to je zase, jsme v takový, v té rovině, jako, ty bys si dokázal takovýhle kouzlo. My totiž kouzelníci využíváme momentu překvapení, to je u nás, jako, to se ví. A ty vlastně zase vstupuješ dole a ty bys dokázal udělat tenhle efekt? Já na něj počkám. Víš, <laughs> jako, jo, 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 <coughs> takže to úplně takhle nefunguje, ale ty bys chtěl jako něco vidět, jo? jo. No, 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 no chtěl jo. bych, chtěl bych. Hele, tak jo, tak si jenom karty, vyndej je. <laughs> A jak má radost, to je hezky. Po takových letech, <laughs> tak. Co mám je. nějak hezky? Nebo... Jakkoliv, je to jedno. A uh, hrál jsi někdy pokr? Uh, jo, Texas Hold'em, no. Texas Hold'em, no. Ten Oregon už jsem měl uh, dělá, no. Tak se tě zeptám jenom, víš, co znamená, když máš pokr v ruce? No, vím, že podle který, jakoby kombinace se jmenuje ta hra, jestli tušíš? Jo, vím, která je to postupka. No. Ne, ne, ne. pokr jsou čtyři stejné karty. znamená, že máš Počkej, pokry, máš, jo, máš, jo, dvojici, jo, jo, máš dvojici, máš dvojici vlastně v ruce a na flop ti přijdou. Máš full house, pak máš pokr. Jesně. No, jo, jo. že máš třeba jen dvě dvojky, ti dvě dvojky, tak celkem čtyři, to je pokr. Čtyři stejné hodnoty je pokr. A nejvyšší pokr v tom pokru, jako v té kombinaci, Mačkovi. ano, je SS. Yes, a to barvy? to no, asi podle mě řeší. Nevím, já taky nejsem úplně jako za. Nejsem no, totiž nikdo ten pokr hrát nechce. Já jsem vlastně ty pravidla skoro zapomněl. Domíchej to, já ti něco ukážu, proč, proč se mnou nikdo to nechce hrát. Jo. Teďka úplně odvedl můj pozor. Přesně tak. Wow. Tak ještě jednou. Já ty karty působí. působej jako karty, no. Hmm. Tak tady. Takže čtyři S asi říkal, že jo. Takhle. Já pojedu také v tom balíčku a ty mě kdekoliv zastavíš, řekneš stop, jo. Jdeme na to. Stop. Počkej, tak teď fakt? Tak se podívej, jestli tam je SO, tak seš genius. Ty jsi to posunul ještě vokus dál. Dobře, tak jo, ještě jednou, pojď. Já jsem tě neposlouchal. Jdeme na to, jo? Stop! Dobrý, dobře ty. Tohle bylo jako čistý, takže se podívej, chtěli jsme čtyři S, to znamená, tak pojď, měl by tam být první snad, doufám, po to Dobrý, skvělý. Se šikula, zamíchal si to a sám si znašel ESO, jsi fakt jako hodně dobrý. A pozor, to není všechno, protože já to teď jednou snímnu a dobře se dívej, jo. Zkusíme to ještě jednou, jo. řekneš stop, pojď. Stop, Podívej se na <laughs> Jsi fakt dobrý. Já miluji tyhle kouzla, kde vlastně nemusíte umět vůbec nic. A ten host vlastně to dělá celou dobu za vás, jo. Ale samozřejmě nebyl bych to kouzelník, kdybych to neskusil já, jo, ale... Tak. Wo. Tady je třetí, jo. <laughs> okay. Jde nám to spolu. Je to skvělé, mohli bychom jezdit po vystupkách, jako ty, jako moje asistentka. <laughs> Hele, a teď si, joj, teď si vytáhni nějakou kartu, podívej se na ní, je to jedno jako chce šup, podívej se na ní, šup, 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 Spodní, jo. Co se nedělá? Spodní si kouzelní vždycky <laughs> pamatuje rychle, pojď, vytáhni si okay. nějakou, se na ní, je to, jedno, jakou šup, všem. to je jako chce šup, Pěť. všem. Ve čtvrtý je so, každá karta jiná. Takže proto se mnou nikdo nechce hrát, pokr, protože tady máme čtyři se dáme pánové. Jsi skvělý Kubo, fakt super. Je to vlastně skoro stejný kousek jako to tvoje? Měl jsem rád, že ti to vyšlo. Letající Copperfield, vysvětlení znáš? Znám, no. Chceš A. to říct? No. No já vím, že to neudělá. No jasně. Ale líbil se mi to trošku, ta naděj jako ne, v těch ne. očích. Zmizení, zmizení prostě sochy svobody, mm -hmm. víme. Víme. Pád do no, nějakého vodopáru. No, všechno, všechno víme, víme. Jo. Takže není nic, co by z portfolia Davida Copperfielda si nedokázal z těch známých triků vysvětlit. Je, je, tyjo, musím se přiznat. Je tam jedna věc. Je tam jedna věc. A je toho, když začínal s tou show, jak jezdil po těch obrovských stadionech, tak vybral si divačku a nechal mi myslet na symbol, a in, nalil Inkoust na takovou, je, z čeho to bylo, já nevím, z nějakého alobalu nebo co, jakou misku, a ona myslela na ten symbol a ten Inkoust jenom je sám nakreslil jako do trůhelníku. A já teda něco podobného teď jsem dělal v magic show svojí, ale není to jako ono, já jsem přišel s jinou variantou, která je tomu jako hodně blízká, ale vím, že to ještě není to, co měl on, ale je to vlastně pro diváky, je to vlastně, tak jsme se bavili, je to to samý, ale já vím, že to není ono a to je jediný, a on to má nějaký podle mě zapatentovaný, já jsem se hmm. potom i pídil v nějakých publikacích a nikde jsem to nedohledal, takže to by odpovídalo, že že se to schovalo opravdu a takže to je fakt jako jediná věc, kterou nevím. A vlastně jsem rád, že ji nevím. No, ty jsi mi to připomněl, to je super. Cool. se připadám jako like. Cool. <laughs> a ty, ty triky jako takový byste dokázal dělat, kdyby na to měl ten rozpočet a tým lidí? Hmm, já dokážu dělat i bez rozpočtu s týmem lidí. Ale jak tak ty myslíš, umíš, tady po místnosti? To umím, no. Chceš to vidět? <laughs> Zádre, ještě ne. Milí, milí posluchači izekástu, nemůžete mi neuznat moji snahu, že se opravdu snažím tady zradka prostě vydolovat to něco. Jo, ty, ty myslíš teda to lítání, třeba? Třeba. No jasně, to víš, že jo, to je, to je jasný. <laughs> to, by, to by šlo, samozřejmě, s rozpočtem a s velkým počtem lidí jde jako cokoliv, že jo. Hmm. Ale jde o to, jestli to jako úplně nutně chci. Jestli to, že se vznáší člověk na pódiu, v kontrolovaném prostředí je sil stejný efekt jako v nekontrolovaném prostředí, když natáčím třeba jako Magic Show, tak udělat nějakou jako vizuální věc, kdy se hýbe balíček sám od sebe, tak si myslím, že stejně pro to diváka je jako silnější to, že se před ním 5 centimetrů hýbe balíček, On na to kouká šaha, mm -hmm. než na to, že kouká prostě na létajícího člověka na podiu, kdy tě stejně napadají. tam musí něco, někde světla, tohle. No jo, ale kol... on právě procházel tím kruhem, no, jo, jasně, ten kruh se kolem no něj točil, takže no tam nemůže jasně. být žádný lanka. Jasně, já jsem rád, že to obhajuješ. On opravdu lítal. Jsem rád, že jsi to pochopil. <laughs> já si to myslím taky. Celou... On to jako jeden z mála lidí umí, že jo? Ano, on ano. a Iron Man. Ale... A já. A Radek Bakalář. Um... <laughs> Očkej, já jsem to zní hrozně, že Teďka mě úplně, Teďka mi úplně vypadla ta, ta nitka. Ten hoodine byl krásný příklad těch triků, který jsou, jak, jak jsem říkal, eskapologie. Eskapologie. Ten tam vlastně nemíchalo, toho nic jiného, nebo se Ne, jo, měl rád karty. Karetní věci. Měl dobře kouzlit s kartama, ale jako miloval nejvíc adrenalina a tohle ty vyprošťování a pouta, různý klece, kazajky a tak dále. Takže jako... A to teda taky umíš? Vlastně to jsme se nebavili, bo to, to jak, moc, je to... jak moc daleko je tenhle ten tvůj skill. Dokázal by se dostat ze svěrací kazajky? Uh, dokázal, ale to jsme krásně nahrál, že já jsem to teď nedávno umístil na svůj Facebook video, který je třeba dva roky starý. Já jsem se nechal spoutat na letišti uh, dvouma lanama, a, nebo respektive, nechal jsem si spoutat pouta poutama ruce vzadu. A měl jsem laná do každé strany 200 metrů, které byly přidělaný ke kamionům. A ty se rozjeli proti sobě a jsem měl 20 vteřin na to se dostat s sponkou z těch, těch pout, abych sundal ty lana, aby mě to nerozervalo. Bylo to po covidu, měl jsem takový ten pocit, že chci udělat něco obrovského, tak jsem prostě pro letiště, kamiony, všechno jsem to produkčně prostě zrealizoval. A podařilo se to teda. Ale pak vlastně zpětně, když jsem se díval na to, na to video, když jsem mi prostě udělal jako nechtěná smyčka na noze, že tak mi to škublo prostě s pravou nohou a tam jako jsem viděl, že to jako to kdyby, jo, tak, uh, ale chci jenom se vrátit k tomu, já jsem to tam umístil teď po dvou letech a prostě šílený, šílený jako hype toho videa, protože to prolítlo úplně internetem brutálně. Nás dílíme, a lidi, lidi mi, lidi mi začali psát, že jsem prostě nespolehlivý táta, že tam mám dceru a ještě se na ní jako odkazuju a že prostě si nevážím života a tak dále, ale vlastně oni to nepochopili už z toho důvodu, že já to původně umístil na YouTube to video, ale to video mělo 15 minut a já jsem tam vysvětloval, že to je vlastně poděkování právě Hudínimu a lidem, kteří dělali tu eskapologii a třeba který umřeli a že už dlouhou dobu přemýšlím, že bych chtěl tohle podstoupit, abych jako poděkoval těm lidem a zároveň si to vyzkoušel beru to jako další nějakou jako fajfku toho, že jsem dobrý kouzelník, chci si to vyzkoušet, chci si to vošát. A tam to celý vysvětluji, i tu přípravu a to všechno. A na konci je právě tohleto minutu a půl video, který já jsem teď po dvou vytrhnul, dal jsem to na Facebook a lidi to, lidi to viděli s vytržení z kontextu a psali mi prostě, že jsem absolutní kretén, že si fakt ničeho nevážím a tivo, a tohle a tohle. Fakt jako hodně škaredý věci. A já úplně, hej, ty, co je, co je, proč se na to nekoukejte, ne? já jsem to prostě najednou začal úplně ty vole, bráško, za poslední jako obráce, dva, je, dva, tři roky se podle mě fakt jako, co se týká sociálních sítí, hmm. svět v, pr... v obrací. Je to masakra. Čím víc my jako sdílíme, hele, já naprosto respektuju, no, že ale mají lidi odlišní názory, ale... Hele, já už jsem to pochopil, on totiž jako komentující fanoušek, nebo nefanoušek, řekněme, vlastně uměle sbírá pocit, že s dalším napsaným komentářem je lepší komentátor, jestli vy rozumíš. A oni vlastně pak jako pozoruješ ty lidi, že, že jako během vteřiny, během jednoho minutového videa o mě napíšu třeba věci, jako, které jsou ale fakt jako odporný, napadají rodinu najednou a si, si říkám úplně, hej, co se stalo, co se to stalo, přitom pak jako vidí, že to je máma od rodiny, prostě normální a ona má zapotřebí jako na sociálních sítích jako tu svoji frustraci vyblit mě na můj profil, jako ať to dělá doma svým manželům. Nabízel to... ti někdo jo, nějaký jako velký prachy za to, že třeba mm. na těch firmkách mu řekneš, jak jsi tohle dělal, dám ti tady desítku, dvacku. jo, jo, nabízel. Mně se mimochodem hrozně líbí, když ty přijdeš na nějakou otázku do bodu, jak si jako sám zaraduješ, to je skvělý. Protože... A dělá <laughs> rozhovory. On, on, on ty by, vy co rám. posloucháte, tak prostě vlastně Kuba uh, se mnou jako mluví, jo, kouká na mě a uprostřed mojí odpovědi udělá a zvedne ruce, a potichu samozřejmě, a úplně se rozáří. Hlásím, hlás, hlás, hlásím, hlásím se na Majer 6. Hlásí se prostě o, o, o otázku. Ale. pančeli tak já. Jak... Na, na co jsi se to ptal? Ty a, peníze, a, jestli. Já to No jasně, jasně. A to je prostě takový. Ale řekni, to... prosím, jaký trik a za kolik? Jako? Jaký trik jsi dělal? No. Který ty lidi tak konsternoval, že z tomu přišel nějaký počkej, pohlavár počkej, počkej. a řekl, bráško, teď ti tam pade Dotek, no, dotek. To je vlastně taková psychologická hra, kdy se dotýkám jednoho a cítí to ten druhej. Mají obě, jeden má zavřené oči, já se dotýkám na rameni a on to cítí ten druhý, což je jako šílený samozřejmě. A tohle to kouzlo opravdu nebudu jmenovat, ale přišel za mnou pan ředitel jedné velké společnosti s tím, že by rád tohle jako věděl. A já mu říkám, že to nejde úplně jako říct takhle jednoduše, že to je velká práce s tou hlavou a s tou sugestí a tak dále. To není možné, to, je, to není pravda. To je nějaký trik, kolik, kolik chcete. otočil to. A já říkám, víte co, já nedělám ty věci pro peníze. Mě to teda fascinuje teď, co mi říkáte, ale není asi částka, která... Všechno, všechno se dá koupit. Klasický mindset jako <laughs> vlastně vlivného prachatého člověka. A já mu říkám, všechno se koupit nedá. Opravdu nedá. Ale kdybych vám dal 10 milionů, 20 miliardů, říkám, já tu miliardu vydělám těma kouzlama. Ne, ne. No, jestli. Ale víš, jako, že ten obraz, jo, jak najdou, tam je to ne, striktní, a on nechápe proč. No <laughs> a to, je to vlastně baví víc. Je to jo, naraz, no, tak no, limit těch peněz, jo, což je nejvíc. A mě to baví, protože já celoživotně celo jako mám peníze hodně vzadu jako v žebříčku hodnot. Takže mě tyhle ty hry vlastně paradoxně hrozně baví, když někdo začne obchodovat tohle. Tak já vždycky schválně, ne, proč? <laughs> Ale to se dát nedá. Takže neřek třeba 50 100 Ne, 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 on, to otočil. Řekněte si. No, jako tam, tam, tam by nebyl problém, podle mě, kdyby řekl třeba ponad půl milionu, tak by to asi jako dál. A proč bych to dělal? Jako to je to vlastně je úplně k ničemu. A není ten mind, mindset omezující, mně se líbí, ale není mm. omezující v tom, že kdyby si tam měl trošku ty peníze, že bys třeba tu kariéru nedělal v Čechách, ale v zahraničí? Já ty ambice nemám. Nikdy si je neměl? Mm. Ne, ne, ne. Tyhle bracho, ale ty dobrých prostě 15, mm. nebo jak říkáš, 27 mm. let mm. se tomu minuješ, mm. posledních 15 let do toho podobně jako velice intenzivně bez ustání mm. šlapeš. Nemám, tak to přece tam jako chceš, nebo co chce ne, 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 je ten cíl? Ne, ne, ten cíl teď probíhá. Ten, to je, ten cíl mám teď. Já jsem prostě jako dostal svůj show, kterou jsem začal na YouTube do televize a daří se tomu, je to skvělý. A vlastně jít do zahraničí znamená začínat úplně od začátku zase a, a budovat něco a předhánět se s ostatníma kolegama co a dál a tohle. A já upřímně jo, nevím, nechci už se předhánět. Ty lokty prostě no, nevíš. Já, já. já jsem si to tady jako vydupal fakt poctivě a, a cítím nějakou zodpovědnost vůči těm českým kouzlům, uh -huh. jo, že si myslím, že to, že to dělám, může dost mladých lidí třeba namotat, aby začali kouzlit a aby třeba v budoucnu mě nahradili nebo se stali třeba úspěšnýma kouzelníkama, protože ten obor miluju a, a přeci, když odejdeš, tak tak vlastně to tady může... A spousta, spousta, českých kouzelníků kvalitních jako odešlo. Tak jsem si říkal, hele, proč, proč mi zet pryč, když tady vlastně nemám jako moc konkurenci, nemusím to nějak jako hodně prožívat, půjdu si šlapat tu svoji cestu a, a říkám, no, ten cíl je pro mě teď v tuhle chvíli. A co je, pro mě Radku, <coughs> co je nejznámější český kouzlo? Že je pivo levnější než voda? To je hodně, hodně zajímavý. Dokonce jeden čas bylo uh, vlastně máslo levnější než mlíko. To se tak jednou stalo. To mi přišlo hodně usměvný. Vlastně jsem si říkal, že jak, jak, co jsme to za společnost, když mě stát fakt něco, jako, <laughs> z čeho to vyrábíš. No to je jedno. Ale vlastně tohle je Pivová voda. Ale jo, v tom jsme jako hodně dobrý ne, národ. Ne, já jsem to nechtěl zlehčovat. A co si myslel tím českým kouzlem? My máme nějaký specifikum v rámci kouzlení? Uh, ne, ne, já jsem říkal český kouzlo, to To by to baví hodně, bára, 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 báro, tady děláme podcast, teď to, jo. Báro, ale... má mám moci, že jsi říkat, tak dobrý, tak jdem o toho. Ne, ale, ale tak ty jsi mě trošku zaskočil, ale tak jako, můžeme to odevřít, to téma, jako specifič, specifický český kouzlo? Není, podle <laughs> mě. Je to... Jo, jsme hodně specifický v tom, že když umíš podle mě kouzlit uh, s kartama na prší, tak seš větší frajer než s kartama na pokr. <laughs> to si myslím, že... A občas se to stává, že mi jako někdo prne ty karty, že jo? Ty klasický prostě, kde máš ty spotky, že jo? Měniče a to. A umíš to s tímhle? A říkám, jo, to je... Všech spotky, měniče a já ty prostě... Jo, my tomu fakt říkáme měnič. Víš, prostě Ale ty, ty, ty jo, kardy, my se pak říkáme měnič, měnič prostě. Jo, to? <laughs> to by byl dobrý pseudonym, jak se na to ptal. Radek Měnič. <laughs> Radek Měnič, bakalář. Měnič je super. To zní jak trhač, to je fakt dobrý. <laughs> krát? Takže jo, až bude Marvel chystat novou postavu, <laughs> víš, a, úplně, a on by mohl mít nějaký nadštřízené schopnosti, mohl by měnit věci za věci, tak mu dáme jméno Radek Měnič. <laughs> To je skvělý. Mr. Už na Netflixu. Dobrý, okay. dobrý, to se mi líbí. Rádku pojď ukázat ještě nějaký kouzničku. Nebo takhle, uh, jak seš na mě nepřipravený svým způsobem, mm, mm. Je, je to náročnější teda třeba vybrat to něco. Jak chci být totiž něco, hele, my tady příští týden budeme mít separa. Mm -hmm. a jo, a ne, si, ne. A já si chci cítit jako, jako Michal Kmeď, takže. Aha, aha. Tak. To je real sklo, že jo? <laughs> Ale co, co mám jako dělat? No ne, mimo, tak kdyby, představ si, že jsem slavný repový guy, tak a ty si přijel za mnou teď jako, do podcastu. Teda, to je hrozně těžká představa tohle, co říkáš. <laughs> tak jo, si představ, že jsem Gej, možná, mimo, <laughs> <Rapovej> gay, možná, nebo co říkal? Rapovej já jsem to samozřejmě. Apple průměrný yeah. moderátor. Prostě prostě se ze mnou přijel, to je úplně jedno. To je jedno. To je jedno. Ty, co, co jako bych s dělat? Nebo co? Jako, že ty mě, teď jsi ode mě jako kouzlo. Zase, zase jsme. Jo, zase přišli no já, právě tu nechci, já ti do toho nechci, já ti do toho ne, vůbec tak nechci. do já toho já ti co bys si, vůbec co by si chtěl? Teda, tohle bylo málo, co jsi viděl. Ne, ne? to bylo super, právě, ale vím, že. U no, nás, ne, to je však, ještě použijem ty SA. Sou uh, jsou lidi rádi za ty názorné hmm. věci. Hele, máš rád červen nebo černý? Ty už se určitě A Je červený. Červen, tak to dáme. Ještě... Ne, promiň, černý, ne keď sam... už, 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 si řekl červen. První, tomu se říká první volba, víš, hele. Tak se dobře dívej, jsou si podobné, tak ať se ti nezamění. Jo. První je srdcový, podobný právě srdcový moje kárový. Přiklop na ně ruku. Takhle to se říká krádež, no Moje ukradneš ty esa, ty držíš černý, teď se se nepletu, podívej se na ně znova. Čekaj, to musím tady. Slide of hands, se tam říká. To je připravený a stejně jako uděláš efekt. A kdyby si řekl černý, to mi přijde jako úsměvný, tak tam je to ještě složitější, oni si nejsou podobní, takže ten efekt vypadá trošku podobně, ale jinak. Jo, Piková, podobná, už není, je křížová. Pak máte křížovou, pak máte pikovou. <laughs> Viděl jsi správně ty čtyři karty, že jo, jestli se nepletu? Kde jsou ty červené? Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna je piková, druhá je piková, pak je křížová a poslední křížová jsou čtyři. Do té doby, když luskneš, tak je to všechno samozřejmě tak, jak to bylo. Děkuju. Mm -hmm. Nemáš vůbec záč. Pojďme zapromovat trochu to, to, co vlastně děláš. Už jsme pochopili, že na firemky OK, hmm. na vlastně na svatby, na kamkoliv. Svatby, na roz... Vlastně já dojedu jako kamkoliv, když na to lidi mají peníze, tak jsem ochoten přijet. To je... Ty si za to bereš peníze? No, no. Aha. Já si vlastně beru peníze. Beru, no. <laughs> <laughs> Takže, když bys nás odkázal na, na všechny ty, ty sociální sítě, kde tvoříš nejvíc, ty jsi jeden z lidí, který nezanevřeli na však víme, na, na Facebook, tam a... já už třeba vůbec... Jo, jo, jo nechna, ne, nechal, ne, tam ne, tam jako ne, jako ne, hodin. že nezanevřel, ale občas tam je něco jako postnu s minimálním dosahem a teď mě to překvapilo, že to video prostě za, za tři dny mělo půl milionu a... a... Protože tam je hodně zlejch komentářů, že jo? Přesně tak, ten algoritmus je, algoritmus je, to je način, pošleme, pošleme, pošleme zase. Lidi se tady uráže, Dějte to tomu větší dosah. Jo, jo, jo přesně tak, je to tak, ale tak Instagram, klasický Radek Vakalář, že jo, Facebook taky, YouTube stříd teď, protože moje jako hlavní náplň je opravdu ta televize teď. Kdy, kdy, opravdu to zabere hodně času. Tam tě můžeme vidět kdy? Uh, každý pondělí 21.15. Super. Uh, magic Show pro, po partičce, to ne. A uh, to mi přijde jako vůbec, ten prestižní slot, by the way. Jako je to skvělý právě. Že, že jsi... na Prima Cool se myslím, že na ten čas je dokonce fakt jako prime time. Mm. A pokud jdeš po partičce, která už se teda se po 12. Mm. reprízuje. Ne, prime time je, to je jako pořád, smrana. pořád ta, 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 ta partička. Není, jako ta nižší není. Je. Věř mi, saď se se mnou seď se, se mnou, že na Prima mm -hmm. je prime time uh, ne v tom tom čase, kde je partička, mm -hmm. protože tou dobou to vlastně parazituje na pořadech, který běží mm -hmm. na ostatních televizích v těch prestižních časech. Mm -hmm. Ale cokoliv jde od 9. hodiny dál, tak na Prima je podle mě prime Dobře, time. ok, tak jo, díky za info. Takže no, chtěl jsem pochválit. Ten, <laughs> chtěl jsem ti pochválit ten čas. Ne, to jsem rád, to jsem rád. No, takže vlastně pro mě to je takový za dost učinění, že vlastně prvotní věci jsem natáčel pro Prima když začínala. Tam mi řekli, že jsem nezajímavý, že tam nemám co dělat a po těch devíti letech najednou přišli, že by to bylo jako super vlastně. A pan Poláček řekl, že se omlouvá, ale nebyl tam v tu chvíli, když se, když se to omlouvalo. <laughs> On to vlastně jako nebyl, že to je fakt. Jo, jo. Takže já jsem jako hrozně rád, že vůbec se to podařilo. Ty je to splněný sen? Přijdeš mi, jsi v tom oboru tak dlouho, že už nejsi z ničeho jako úplně vyplesklý. No ne, spíš je to za, zajímavá meta. Víš, jako, že by mě to, jako zprvu to byla, byl cíl když, jo, když, jsem začínal natáčet na YouTube, tak to byl cíl dostat to do telky. Ale tím, že to natáčím, natáčím tak dlouho, tak ta televize už pro mě ztratila ten obrovský cíl. A vlastně ve chvíli, kdy už jsem to vlastně nečekal ani, a bylo mi to víceméně jedno, tak to přišlo. A jo, OK, okay tak proč ne? Ty vole, jako, tak to v životě bývá. Jako ale hlavně já no. jsem za tu dobu nazbíral jako extrémně moc zkušeností. A já vlastně to produkčně celý jako připravuju pro Prima takže takže bych natáčel prostě něco, co Prima jako dělá, ale já opravdu jsem s klukama, s jsem natáčel na YouTube, jsme se přehoupli do té produkce pro tu Primu a já jsem si to nechal vlastně celý pod sebou, takže já od scénáře přes vymyšlení prostě kouzel, jako oslování hosta, lokací a tak dále, to všechno jde jako za mnou, mám to teda samozřejmě pár lidí, s kterými s tím pomáhají, ale kdyby to přišlo před těma devíti lety, tak já bych to nikdy nebyl schopen vyprodukovat v takhle dobré kvalitě. Mm. Protože jsem vlastně za tu dobu nazbíral spoustu zkušeností v editu, vůbec jako v podkladové hudbě, v coloringu a vlastně všechny ty věci, co k tomu jako patří. A mohl jsem se s nimi bavit i v té terminologii. Málo kdy se stává, že ten, co je před tou kamerou, rozumí vlastně tomu, co se děje v editu a co, jak se rozestavují kamery, jak se mají křížit, nemají křížit, jaký se používají stři. takže to mi hrozně pomohlo samozřejmě v tom vyjednávání jako, a, a myslím si, že to tam pochopili všichni, že to, jo, to bude dobrý, to se jako podaří a, a myslím si, že je teda. Ten, tak, ten, trik, ten trik je vlastně až to úplně poslední, že jo? Je, ale, no. je, ale zase, to je přesně ono, že ty kouzla musím dělat tak dlouho, když už já je dělám automaticky a tím pádem jsem schopen jako kontrolovat věci, jako je posazení hosta, rozmístění kamer, vůbec timing a všechno, aby to sedělo. Takže já pak jako kolikrát s tím hostem mluvím a, a slyším ho na půl když na ty kamže to není, protože mi v hlavě jedou ještě jako jiné věci, ale to mi ty kouzla umožnili, že já vlastně dokážu něco dělat a zároveň přemýšlet nad něčím jiným a něco jiného říkat, že prostě jako rozdělím do těch třech hemisfér, když jsou dvě a dokážu tyhle věci dělat. Takže to zaplať pámu, že to vlastně přišlo až teď, že jinak dneska to je, jako... Dneska to je pro tebe, Radku, full time job? Vždycky byl. Vždycky, vlastně od 18 let tam bylo jenom jedno vyhnutí, kdy jsem se pokoušel pracovat půl roku a to nebylo dobrý, A pak vlastně uh, to, to dělám. No a vždy celou dobu uh, se tím živím. Lidi, někdy lidi, který, hust, někdy ví. No, lidi, lidi prostě přijdou do ofisu, kapéž, hmm, hmm, prostě zapnou a hmm. teďka odbavují maily a nevím, řeší zakázky a tak. No a Radek Bakalář ráno vstane. Ráno vstane, si odvede celé do školky. Elexír, <laughs> vlastně, <odvede. laughs> a... Pak jde do zkušebny, to je můj hezký prostor s velkou zrcadlovou stěnou. Koukám tam na sebe tři hodiny, jsem nadšený, jak jsem hezký. Ne, dělám si legraci, tam, tam prostě jsou plakáty těch největších velikánů v historie kouzel. A... Kdo nám chyběl dneska v tom výčtu? Ale ty o to, to mi jich prostě spousta, ty jména vám stejně asi nic moc prostě neřeknou, ale Kelár třeba, skvělá věc. Ale to je asi zbytečný vůbec. Nicméně, je to prostě dobrý prostor, protože já ještě potřebuji tím, že jsem tancoval, tak hudba je můj velký stimul a, a spouštěč a, nějakých jako tvůrčích procesů, takže já miluji jako lofy, chill hop a, a, taky ty podkladovky, no chill step mě baví, baví mě instrumenty, věc, jako věci stáhly malinkama, kdy mám čas jako přemýšlet a vizualizovat si nějaké věci. Takže já tam si přijedu, něco pustím a postavím si před třeba skleničku koukám na ní jenom chvíli a prostě něco mě s ní napadne a pak jdu pro nějaké knížky, celý si to jako přehraju, jak by to mohlo vypadat třeba v Magic Show, nebo jak by to působilo na diváka. No a vymyslím prostě efekt a vizuál, který vypadá jako šíleně. Takhle to jako funguje. A nebo někdy je to úplně jako při normální situaci, když třeba jdu nakoupit a nevím, prostě jde přes pás něco a teď ona mi něco řekne a teď já najdu ty blaho, ježíš, to je super a zapíšu si prostě, ale třeba úplně něco jiného. Že třeba, já nevím, bylo by super tohle a tohle, aby ta knížka se objevila tamhle. Víš, ale, ale vůbec se s tím jako by neco, společný, Vůbec, vůbec. To je právě jako zajímavé, jak ta můza najednou jako, hej, tady máš, chytíš to? jo, beru. Takže, ale člověk musí věstřit. Já mám takový notísek malý, pak mám telefon, no a, a, jakmile vím, že tohle někdo pošle, tak hned píšu, protože vím, že to zapomenu a, a když to nezapíšu, tak, tak jsem to promarnil. No. Chápu, chápu. A e, ještě vlastně poslední otázku na tebe mám. Nějaká věc, mm -hmm. trik, který vlastně si nějak zkomponoval, u kterého si říkal, já vůbec vlastně nevím, jestli to bude dobrý a byl to super úspěšný trik, který mají lidi moc rádi a třeba i naopak. Jo, no, je to, je to. Uh, mě se, mě se, se z toho stal normálně jako brand můj, kdy já jsem úplně uh, s chodou dělal jedno kouzlo, nebudu se to těžké jako, popisovat, dělal jsem jedno vizuální kouzlo. Ale napadlo mě, že bych do toho mohl zahrnout jako uh, různý, řekněme tomu, data těch lidí. Bylo to vlastně jako na svatbě. A bylo to datum narození ženicha, a datum narození nevěsty uh, jejich společné město. A já jsem vlastně připravil uh, ty kouzla tak, že na konci uh, oni dva byli ta předpověď, že vlastně si vybrali každé jedno číslo, pak si vybrali prostě náhodnou destinaci a tak dále. A najednou se to všechno otočilo a já jsem vlastně řekl, a tady celou dobu stojí moje předpověď, to jste vy dva. Protože ty si myslel na tohle a to je do tom narození tvojí ženy. A ty jsme to vlastně otočili a celý se to poskládalo. A všichni tam seděli úplně jako pařený. A já jsem to udělal jen tak jako z nudy. Mě to říkalo, to bude hezký. No a tam mi došlo, že to je jako velk, velký bonus. A vlastně, vlastně, to teď dělám na všech těch vystoupeních. A vím, to je prostě tak silný efekt, kdy jako máš pocit, že koukáš na kouzla, které jsou různorodý. A jako v těch filmech, víš, na konci je ten poslední záběr, kdy ti to oh, docvakne, jakože tak to nebylo náhodně. Tohle se stalo protože tohle se stalo proto, no tak to není možný. Jakože vlastně to pak dává celý smysl. Já jsem to vlastně použil už kdysi u ho, mm. jo, a tam jako pak jsem to nějak vypustil. A tady jsem to použil jako naživo před těma divákama a tam teda to byl jako ohromný ohlas. Takže na to jsem úplně nejvíc hrdý. To je něco, co mě baví a mě baví vždycky, když i firma přijde s něčím, no. že jo, my, my bychom rádi, a OK, počká, pic a udělám to. A přesně, a ty ty lidi sedí a mají pocit, že něco koukají, že už to možná trošku tuší. A ty vole na konci, pš, no tak to je hajzel to snad není možný, tohle přece není. To není možný, ne? A začne to docvaká, já už tam nejsem. Že? Tak to, jak ten film skončí a ty... Oh, oh, jo, takhle, ty a kde jsou To byl vlastně dokonal, dokonalý trik, že jo, The Prestige. je jako, prostě jo, jo, dvojník tohle a teď ty na konci... Pš, ty bláho, ježiš, on si teda odsek ten, no ty, a teď ti začne jako dojíždět teprve, co všechno jako se odehrálo a to je jako miluju, takže to je teď takový jako hodně čím žiju a, a hlavně mi baví, protože teď každý to vystoupení je i originální, je, že nespadnu do nějakého stereotypu, který jako znám, že jo. já bych chtěl nemohl v divadle hrát pořád dokola jednu roli, to by mě prostě úplně, já bych ji totiž hrál po to každém tak, což by úplně nebylo dobrý. Takže, Takže každý tvoje vystoupení je Purčitě Každý pohledek. úplně ne, ale, ale když ten prostor je, tak tak se rád uh, jako ponořím do téhleté uh, toho atypu a vytvořím fakt jako jedineční dílo pro toho artistu. Dámy a pánové, Radek Bakalář. Ciao, hovorej fuk. Podívej <laughs> se na mě, no, uh, takováhle číselná řada 1 až 9, zastavu jednoho čísla teď. Máš? Je to 7? Je no. Vidíš? Co se stalo teď? <coughs> To je píčus. Ve fitku jsem dneska měl skřínku číslo 7 taky. Oh. Co a um, mi na tohle odpovíš? Si přát znát m, vysvětlení nějakého kouzla. Napadá tě? Který by to mohlo být? Jak poznáš rozdíl mezi paměťovým kouzlem a kouzlem, který je, nevím, mechanický? Zručnost, jo, Kdy prostě on vyzvrací žábu, tak ty si říkáš, hej, ta žába je živá, ten, on je živý a někdo, že mluvila najednou prostě blé žábu. Hej, to je jako hodně real tohle. To je možná fakt real. Jo, jakože, že pak vlastně on jde na tu hranu a jak má ten posunutý ten prák bolestivosti, podle mě, tak, tak vlastně podstupuje věci, které by normálně člověk nepodstoupil. No. Kdyby <laughs> tady byl, já nevím, Rytmus, no to je jedno kdokoliv, aha, aha. tak dokázal by si takhle šikovně odvíst jeho pozornost a černou mu to hodinky třeba. No tak jo, ale samozřejmě musíš jako vidět, co to je za, co to je za hodinky. Co Posledně. jsem tady na tom triku ještě nejvíc miloval, mm -hmm. <laughs> to je fakt skvělá vychytávka, <laughs> že ten trik končil tím, jako, nebo než přišla ta poenta, no. ty si ještě vyber ruku. Jo, jasně, jasně. Nějaký zajímavý historky s těma celebritama, který se dělal v rámci těch rozhovorů. Ty jsi teda zřád zmiňoval, mm -hmm. že třeba Tina mm -hmm. byla údajně osočována mm. lidmi z jejich je okolí, častý, že jo, proč si dělá jako dost... nějaký cross promo. <laughs> to je dost častý, do, protože samozřejmě lidský mozek hledá jako nej, nejjednodušší řešení, krátký. Už jsem se smířil s tím, že právě ten, ten mozek tomu jako nechce věřit ta konfrontace toho kouzla, který ty jako nepochopíš, je vlastně tak diametrálně úplně jinde z toho, co jsi zažil, že vlastně kolikrát vidíš toho člověka úplně jako, ale že úplně mimo. Že, a teď vidíš, jak se v něm míchá takový to, jsem profíky do kamery, <kýství> Víš, jako, ale jo, jak tu řeštěla milu, tak najednou vidíš, že něco rudné je tohle a to, je prostě boží. To prostě třeba jenom, je tam hodně ta mikromagie, to je jako s malýma věcma, takové základní rozdělení, prostě iluze, mikromagie. Takže iluze jsou velké věci, vy věc David Copperfield, mikromagie, malý věci u stolu, pak je manipulace, to je právě to, ušť, to míchání těch karet a objevování karet a míčku a tak dále. Pak je tam eskapologie, to je třeba vyprošťování se z různých poutkazek a tak dále povídej na otázky. Hej, je to tam! Ty krutě, krutě. No něco, něco, co můžeme vyzkoušet na řeč těla. Na řeč těla, jo. Tak no, teď, co, teď třeba... Cokoliv. Tak teď třeba, tak se nějak posaď. Teď mi jako se snažíš hrozně naznačit, že jsi jako v pohodě, ale vůbec nejsi. <laughs> no, teď to je trošku uh, jako lehce obraný postoj, ale z nohy ti dosta, pořád dostažen, takže tam je pořád jako šance, že <laughs> tohle je... Tenhle poset já osobně nemám rád. Další díl Easycastu vám přináší nikotinové sáčky Velo.